Krásný den, milí přátelé. Z tohoto vietnamského pralesa, v těchto protipijavicových ponožkách, vás moc zdravím a mám pro vás cvik, který vám bude absolutně hodně prospěšný pro tyto vaše partie, na kterých se rád usazuje tuk, pro vaše vyprazňování, pro funkci vnitřních orgánů. A je to cvik, který si můžete přidat úplně ke každé vaší činnosti. Chce se na to jenom zaměřit. Je to takové vlastně speciální dýchání, vnitřní dýchání. Takže při nádechu, to je jednoduché, jenom si uvědomíte, že se vám jakoby břicho roztáhne. Nádech a roztáhnou se vám žebra od sebe. A při výdechu, oni se vám stáhnou. Vědomně si pomožte hláskou š, anebo su. A v té chvíli ucítíte, jak ty žebra s tím výdechem se stahují k sobě. Dodáte k tomu ještě při výdechu stažení panevního dna. Takže š a cítíte, že zadek, vaše panevní dno, vaše hra se stáhne dovnitř. Při nádechu se otevřete a při výdechu se všechno smotá do takové jakoby malé kuličky dovnitř. Nádech a všechno to takhle dáte dovnitř. Tohleto dýchání můžete pak přidávat do chůze, při chůzi do schodu, při chůzi běžně, když půjdete kamkoliv, při ležení v posteli, při jakékoliv činnosti, při cvičení jógy, při vytírání, zkuste vzpomenout na toto dýchání. Některé ženy z mých kurzů hlásí třeba i za 14 dní pokles kilo nebo dvě, protože opravdu se vám spustí do pohybu činnost těch vnitřních orgánů. Váš metabolismus začne být rychlejší. Takže mějte se krásně, víc napíšu pod videem a na stránkách tančímživotem.cz. Ciao!